Čau lidi, mé jméno je Duster a já vás vítám u mého nového videjka. A jak se tohle to videjko jmenuje? No vy už to asi víte. Ano, tohle to videjko se jmenuje pár nepříjemných věcí, co se může stát v létě. Na tohle téma jsem přišel tak, že vlastně teďka nedávno jsem si říkal sakra, léto už je v plném proudu, letní prázdniny taky, no mohl bych natočit něco na letní téma. A po chvílce přemýšlení mě napadlo, že bych mohl natočit pár nepříjemných věcí, co se může stát v létě. Ano, no takže jdeme na to. Předem bych chtěl ještě upozornit, že tyhle z těch věcí některé se nemusí stát jenom v létě, ale když se stanou v létě, tak je to prostě většinou nejhorší. Tak. A už fakt můžeme jít na to. Takže první nepříjemná věc, co se vám může stát v létě, je ta, že vám přestane chladit lednička. Ano, já vím, přestane chladit lednička. Teď si možná říkáte, kámo, dělaj si srandu, to není až tak hrozný. Ale ono to celkem hrozný je. Představte si, že prostě je slunko, vedro, je třeba 34 až 36 stupňů a teď vy jste venku na zahradě a máte sucho v krku a říkáte si, no, já bych se něčeho dobrýho napil, ale nemůže to být moc teplý. A jo, vlastně, když já mám doma v ledničce pití, které jsem si včera koupil a dal jsem si to tam vychladit. Už je tam skoro jeden celý den, no, to bude perfektně vychlazené. Zajdete si domů, otevřete ledničku, co se nestane. Prostě z ledničky nejde nějak vánek, tak si říkáte, sakra, co se děje. Vemete pití, otevřete ho, napijete se. Pití není nějak moc extra vychlazené, je spíš takové teplé. Po chvíli zjistíte, že prostě lednička přestala chladit a asi teda nefunguje. Takže to je první nepříjemná věc, ano. A jak to vyřešit? No, zajdete si do obchodu a koupíte si nějaké vychlazené pití tam. Tak, to byla teda první nepříjemná věc. A teď se vrhneme na druhou nepříjemnou věc. Druhou nepříjemnou věcí je náhlá změna počasí k horšímu. A hned vám vysvětlím, proč je to tak špatné. Představte si, že se ráno probudíte a kolem vás je prostě úplně krásně, svítí slunce, cvrklikají ptáčci a vy si řeknete, jo, dneska je krásný den, co bych mohl dělat? Za chvíli vás napadne třeba, že byste mohli jít s kamarády k vodě. Ano, k vodě. A tak se teda vydáte k vodě, je to třeba, nevím, hodina cesty, nejdete k vodě a ještě nejste ani ve vodě a už na vás začne pršet. Ano, začne pršet, zatemní se všude temné mraky a vy si řeknete, OK, tak se tady chvilku počkáme tady třeba 20 minut. Po 20 minutách dešť stále neustává. Tak se vydáte domů, budete hodinu domů, budete smoklí. No teda pokud nebudete mít deštník, to byste viděli asi celkem dobře. Přijdete domů, lehnete si třeba na gauč nebo si budete číst a po 10 minutách, co jste přišli domů, najednou přestane pršet, z mraku vyleze slunce, začne svítit a začne být zase takový pařák. Nebudete na... No a to je teda fakt nepříjemný. Ano, je. Tak a teď se vrhneme na třetí nepříjemnou věc. A tou je vlastně... Já nevím, jak to nazvat, ale dá se to zase nazvat třeba nepříjemné vlivy počasí. Představte si, že jdete prostě stanovat a když si dostanete stan, vlezete do stanu, je večer už, spíte a najednou, co se nestane, začne pršet, vítr začne prostě lomcovat s tím stanem a pak se stan trošku nějak protrhne a na vás začne pršet, ano, začne na vás totálně pršet. Vy budete promouknutí, budete štělešit tomu spacáku, tak si řeknete, jo, zkusím něco jiného. Schováte se do spacáku, úplně celý, ale za chvilku promokne i ten spacák.
tak se teda naštvete, vbalíte se a půjdete se někam schovat. Ano. Ono, když budete někde prostě stanovat a bude celkem pršet a ono, vítr vám protrhne stan, tak je to celkem blbý a je to celkem smůla. A pokud tam třeba máte kolo, tak můžete dojet domů. A nebo pokud tam... Nebo pokud váš kamarád má stan, který něco vydrží a je pod ním a vy tam vlezete, a tak můžete být u něj. Teda pokud to neprotrhne, ten jeho stan. Já vím, že to by museli být nějaký extrémní přírodní vlivy, aby to udělali, nebo ne až tak extrémní, ale možná trošičku. No, ale aj tak i tohle, co se může stát. Tak. A tohle to byla teda třetí nepříjemná věc, co se může stát v létě. A teď se vrhneme na čtvrtou nepříjemnou věc. Představte si, že prostě jdete autem někam na chatu a teď jste v půli cesty a najednou vám dojde benzín. Nikde nikdo, prostě jste tam jenom vy a vaše rodina třeba a teď teda co budete dělat? No nakonec se rozhodnete, že vyšlete jednoho člena rodiny s kanistrem v ruce, aby došel prostě do vedlejší vesnice, která je vzdálená 10 km a nabral a vyšátal od někoho benzín. No a teď víte, jaká je pro toho člověka hrůza jít úplně 10 km tam, 10 zpátky, ještě když na vás paří slunko, budete spocení, unavení, prostě to nebude dobré. Bude to další nepříjemná věc. Ano, takže tak. Tohle to byla čtvrtá nepříjemná věc, co se může stát v létě. Samozřejmě ono se jich může stát mnohem víc. Já nevím, teď mě zrovna nic nenapadá, ale můžou se stát i další nepříjemné věci. Třeba nějaká zlomenina nebo tak z nějakého sportu, ale doufám, že se vám to nestane. Přeju vám, abyste si zbytek prázdnin užili celkem pohodově, abyste prostě byli šťastní z těch prázdnin a užili si je. Ještě nám zbývá hodně času na to si ty prázdniny užít a tohle to bylo teda pár věcí nepříjemných, co se vám může stát v létě, jo, byly jenom 4 a ale doufám, že to tak nějak extrémně nevadí, jo, jasně, tyhle ty věci se nemusí stát jenom v létě, ale když se stanou v létě, tak je to taky špatné. Tak jo, to bylo teda všechno. Pokud se vám moje videjko líbilo, můžete dát like, pokud nelíbilo, tak dejte dislike. Pokud mě chcete sledovat nadále, a tak můžete dát odběr. Pokud byste mě chtěli sdílet na Facebooku nebo na nějakých sociálních sítích nebo poslat to vašemu kamarádovi toto video, tak klidně můžete. A pokud máte něco na srdci, tak klidně napište koment. Já se s vámi loučím a čau.